Vítám vás u dnešního videa AI prakticky a jelikož už jsme se dlouho nepodívali na to, co je nového v zemi krále Suna, neboli superpopulární služby, která skládá hudbu, tak to pojďme teď společně napravit. Suno se neuvěřitelným způsobem posunulo dopředu, když se jenom v rychlosti, zvětším to samozřejmě pořádně, když se jenom v rychlosti podíváme, co vlastně nového se stalo, tak pro všechny jsou teď dostupné, to znamená i pro neplatící uživatele audio input, to znamená, že můžete prostě nahrát něco mezi 6 a 60 vteřinami a potom na základě toho můžete vytvořit hudbu, to znamená, může to být třeba až zpěv nebo můžete nahrát nějaký hluk. Potom Suno vyšlo na iOS. Tak, pojďme dále. Potom můžeme editovat text písně, ale to nemá žádný dopad, to jenom když náhodou Suno vygeneruje něco jiného, ale je to v textu písně, my to chceme přepsat, tak můžeme. Potom máme Regenerate Video, to znamená pro jen Premiere Members mají nějaké video tím textem písně, že vlastně to vidí, je tam k tomu nějaké video, můžou ho nechat přegenerovat, když by to měnili. Potom byla soutěž, teď máme Instrumental and Vocal Stems a to je z toho důvodu, že vlastně Suno začalo používat AI model, který umožňuje oddělit instrumentální a vokální složku a potom ji můžeme dále upravovat nebo ji můžeme použít na cokoliv potřebujeme. Potom tady mají rozšířený mod, který nám poradí, co bychom mohli vytvořit. A pojďme dále. Pojďme ještě dále. Tak, potom máme covers. To znamená, že my můžeme nahrát nějakou písničku, nebo můžeme přepoužít nějakou svou písničku a vytvořit na ní cover verzi. Potom máme Exclude Styles, ale to je zase pro Premiere stejně jako to předtím. To znamená, my můžeme nějaké styly vyřadit, nebo třeba v hudbě nechceme slyšet housle, tak vyřadíme prostě housle a podobně. Crop songs, můžeme ořezat písně, pokud se nám nelíbí nějaká část, to znamená, už to jde udělat v Sunu. Nemusíme to nikam vytahovat. Replay section je za mě úžasná věc, na kterou jsme u Suna čekali dlouhou dobu. Zase pro Premiere, to znamená pro placené, ale už můžeme vybrat a změnit text písně nebo třeba styl a přegenerovat ho. Ale samozřejmě to jde na 10 až 30 vteřinovém úseku dané písně. Suno Scenes není zatím dostupné, tady v Evropě je to dostupné pouze na iOSu v současné chvíli, ale brzy to přijde na Android a ta myšlenka je taková, že vy něco vyfotíte, jak vytváříme třeba krátká videa v TikToku nebo na YouTube, tak můžeme vlastně tohle potom dělat s aplikací Suna, že my něco vyfotíme a ona nám k tomu dodá nějakou hudbu, protože AI se podívá na ten obrázek nebo na to video, rozpozná, co tam je a potom díky tomu o tom složí hudbu. Tak tady to je spolupráce s hudebníkem a potom máme takzvané persony, to je docela zajímavé, to je poslední novinka. A persony jsou o tom, pokud se nám líbí hlas nebo styl nějaké písně, tak my si ho můžeme uložit jako jakousi personu a potom můžeme vlastně tu písničku předělat. To znamená, je to jakási možnost, jak uložit nějaké charakteristiky. Takže tím bychom asi skončili. Já jsem zkoušel využít ten nejnovější model 3,5, tak si jenom rychle pustíme ukázku a potom se podíváme, jak můžeme použít moderní AI technologie k tomu, aby nám se Sunem pomohli. Takže teď půjdeme do library a ukážu vám, co vlastně ten model 3,5 umí, jenom v rychlosti, když jdeme do Create, podíváme se na model 3,5, tak ten už vytváří maximálně 4minutové audio, což už je víc než dost.
A pojďme si pustit třeba tady tuto píseň, co jsem vygeneroval. Je to teda akustická píseň, ale pojďme to vyzkoušet. Ať slyšíte, to už to dneska dovede. Tak, tady jsme slyšeli, co to dokáže. A teď já jsem vygeneroval ještě předtím na modelu 3,5 pár písní se stejným textem v rozdílném stylu, takže si pustíme ještě krátké ukázky těch. Začneme tady female vocal a potom půjdeme na country a tak dále. Tak pojďme se podívat, co to dovede. Ask how powerful it is. Low latency, swift as the wind it is. Trace you seek in light speed flow. Through the markets, fast you'll go. Code you must. Ask how powerful it is. Low latency, swift as the wind it is. Trade you seek in light speed flow. Through the markets fast you go. Code you must with precision clear. With Asgard strength, no need to fear. Every tick, every trade, in time they fall. Master the markets, rise above all. Powerful it is. Low latency, swift as the wind it is. Trains you seek in light speed flow. Tak, slyšeli jsme, co to dovede, takže předpokládám, že stejně jako já uznáte, že je to úžasné, kam se to dokázalo posunout a co to dokáže vytvořit. A hlavně ty akustické písně zní úžasně, i ty instrumentální. Takže například v mém případě takto generuji podkresovou hudbu a funguje to naprosto skvěle. Ale pokud chcete například své drahé polovičce vygenerovat nějakou píseň o lásce, proč ne? Proč to neudělat? Nicméně pokud se to rozhodnete udělat, tak Suno nabízí spoustu možností, jak řídit to, jak má ta píseň vypadat. Je to sepsáno tady pěkně ve wiki, ale když máme dneska tu generativní AI a velké jazykové modely, tak já jsem vyzkoušel využít novou technologii od Google, jmenuje se Notebook.lm. Je to mimochodem jediná možnost, jak v současné chvíli zadarmo vyzkoušet nejnovější nebo nejlepší model Gemini 1,5 Pro. A vy když to otevřete, tak je to jakoby poznámkový blok a do toho poznámkového bloku vy můžete vložit zdroje. Takže já jsem postupně prošel všechny ty odkazy a je tam i jedno PDF a vložil jsem to jako zdroje. Takže tady máme teď 23 zdrojů, já to zvětším. Takže tady teď máme takhle 23 zdrojů naskládaných. A v těch zdrojích je prostě řečeno, když se podíváme, že když chceme, že tohle je pattern, chirp se jmenuje ten AI model a tohle je pattern, že verš a chorus, nebo máme smutný verš, happy verš a tak dále. A my můžeme je jakoby ovlivnit, jak to potom vypadá. No a když to takhle nakrmíme do toho velkého jazykového modelu,
tak on je potom schopný nám to podle toho vygenerovat. A my se můžeme ptát, takže tady nám třeba vygeneroval krátkou píseň o lásce pro Suno AI, ale zkusíme to ještě vylepšit. Potom je to samozřejmě tím, že ten model není deterministický, tak je potřeba si s tím hrát. Ponechej řídící tagy anglickém jazyce a vypiš pouze text písně. Takže zkusíme mu dát napiš krátkou píseň o lásce pro Suno AI ve stylu a vypiš pouze text písně. Tak tady vidíme text písně a bohužel ty zdroje. Tady máme instrumentál. Info bohužel nám přeložil i tu píseň do angličtiny, no ale budiš. Dejme tomu, takže půjdeme do Suno, dáme create a dáme si costume, sem si dáme lyrics, tak trošku si to takhle formátujeme a uvidíme, co nám s tím zvládne provést. Tak tady si dáme female vocal. Ano. A dáme generate. A uvidíme, co se nám povede nebo nepovede vytvořit. Tak a pojďme si tedy pustit ten výsledek a zjistíme, jak to dopadlo. In my heart a melody plays when I whisper your name. Stars dance in the night sky. Love for you is my hidden dream. With you I wanna wander in a rose garden where the sun shines just for us two. Love is a gift that I wanna cherish forever. In my heart a melody plays when I whisper your name. Stars dance in the night sky. Love for you is my hidden dream. With you I wanna wander in a rose garden where the sun shines just for us two. Love is a gift that I wanna cherish forever. With you I wanna live. With you I wanna dream. Tak, takže jsme slyšeli, co se nám povedlo vytvořit. Ta myšlenka byla taková, že i když tady máme hodně různého textu, té Wikipedii pro Suno, tak můžeme prostě využít ten velký jazykový model, který pokud mu dáme ty zdroje a dobré instrukce, v tomto případě tady Gemini 1,5 Pro, který má 2 milionové kontextové okno, takže on vlastně všechny ty zdroje může držet v paměti. To je mimochodem úžasná výhoda těch Gemini modelů od Google, že mají tak úžasné kontextové okno. Teď se testuje 5-10 milionové kontextové okno, ale už je to 2 milionové, znamená, že může držet několik knih v paměti, než mu začne ta paměť docházet a bavit se s vámi o tom. Takže samozřejmě, když ty máme 23 zdrojů textu a jedno PDF, tak on to všechno drží v paměti, je schopný s tím pracovat. Takže takovým způsobem si o tom můžeme pomoci s tvorbou textu, potom si to můžeme převeršovat a samozřejmě Suno to zvládá i v češtině, v angličtině je samozřejmě o kousíček nebo o něco lepší, v češtině je to o něco horší, ale i tak ta čeština je poměrně velmi dobrá v Sunu. Takže takhle bych to zakončil. Viděli jsme Suno, jeho Wikipedii, viděli jsme technologii od Google Notebook LM
kdy vlastně v současné chvíli zdarma si tam můžeme vyzkoušet nejnovější model, anebo případně si tam shrnovat své poznámky a potom se ptát na různé otázky ohledně těch zdrojů, takže je třeba dobré nahrádky pro výuku a podobně. A ještě navíc to potom umí vygenerovat podcast, což je feature, která proslavila Notebook.lm nejvíce, bohužel je to teda jenom v angličtině. Takže tak, a teď už mi nezbývá nic jiného, že vám popřát co nejkrásnější zbytek dne a budu se na vás těšit zase příště, tak zatím.